Takže ahojky, v blízkosti zahrádek jsme se dneska rozhodli, že propátráme několik skalních bytů v Karbě, v zahrádkách, v údolí Peklo. A tady je jedna taková malá prostůrka, která je na konci zahrádek. A je to vlastně taková nějaká průchozí útulnička, která je určitě částečně udělána lidskou rukou. A já samozřejmě nevím, co to mohlo být, ale děti to tady mají takto jako bunkr upravené. A je to vlastně taková jenom, dá se říct, malá před deštěm skrýš, tak to upravená, jinak je to na takovým samostatným výběhu skalním, který tady vlastně vyčnívá takto z pole, skutečně na okraji městečka zahrádky. Ale kdo chcete nějaké tyto skalní prostory, byty a sušárny nalézt, tak tady k tomu máte ideální prostor, tam to jsou zahrádky.